Pokud scháníš předměty do Rocket League levně a rychle, mrkni na stránku RL Exchange, odkaz máš dole v popisku společně se slovovým kódem, který můžeš zadat, abys to měl ještě levnější. Stránka je spolehlivá, zároveň nabízí spoustu platebních metod a můžeš si tam koupit jak předměty, tak zároveň i kredity. Takže určitě mrkni dolů do popisku, máš tam i kód i odkaz. Zdarec borci, vítejte u dalšího videa dneska, tak to budou trojkový placementy, zahrajeme si s Altim a Smartskem troječky a uvidíme, kam až se dostaneme, takže vzal jsem si tady tyhle dva e-sport hráče, aby jsme viděli, kam až mě budou schopný dostat, protože trojky stejně nehrajou, takže je to úplně jedno v těch trojkách, ten rank na trojkách je mi fakt uprdele zatím a uvidíme, jestli se ho někdy budu snažit tryhardit nebo ne. A zkoušeli jsme tam samozřejmě dávat i co nejhezčí góly, co nejhezčí play. Každopádně, pokud byste chtěli více takovýhle videí a více videí ze trojek, napalte like na tohle video, můžete dát odběr za každý like a za každý odběr, budu moc rád. Zabere vám to 2 vteřinky, tak na to můžete mrknout, kliknout tam, budu moc rád. Follow na IG a na Twitch, hoši, odkazy dole v popisku na tyhle dvě sociální sítě. A my už pojďme do videa. Mara dead. Open. Jdem. Já jsem to věděl, ty kurva! Ty kurva jedna, vole. Jak mu tam najel, vole. Já jsem to věděl, do píči. Já jsem žádný pro ten stíl. Na G, na G. Kunda, ty vole. Toto kurva. Nice. Bang! Nulu. Dobrej, doprava. Nulu, celou dobu. Ty vole, tak tohle je nejhorší jako, to nechápu. Zakončil jsem si, viď. Kvo, jak je tohle gól, ale. Dal jsem to za něj, ty jo. Jak to tam vešel. Tam přijel, pičo. Čum. Úplně přesně. Ještě to skýt takhle, no. 107, čus. No, to berchý, to berchý, to berchý. Jsem strašně dobrý. No. Já nevím, já jsem to nečekal zase. Já to vklízí do píši. Já jsem strašná uklízečka dneska zatím, ty vole. To já jsem stěhla do ajzu, a nebo se tam odrazilo. No tak když tam borec sklepne na tebe, vole, kdo to má čekat, taky, že jo. Tak ten jak jsem první v tabulce a Marcelka poslední, extrém, no. Ty kurva, Mára? No to ani Magor! Ty zas, ty seš fakt moje vymrdená čumba, vole. Jak mu to vyžral zas, ty vole, ta sračka, vole. Dívej, 133, ty vole, nazdar. To je... Co, ty se to ani nedotk, ty vole. Prostě, tak jako, nevím, jako první tabulce, no, hoši. To je hrozný, ty vole. Odcházím. To je hrozný, ty vole. Marce chudák, ty vole. Čas jsem ty jsi takový píčos, ty vole. Jdi do prdele reálně, fakt že jo, ty vole. Už vím, jak se to video bude jmenovat. To bylo no. Mega omylem, jako. Co žádný pek, jako. Ty já už jsem tam viděl toho Altána, jak tam musím dát já jsem viděl, jak tam týpek vysral, tak teď jsem to úplně voturoval. To úplně ještě ne, vole, ale ne. Ale ty si couvám. Já si couvám a nahrávám. Ani bombu, piču! Ne, já tam nestěhnu bumpu. Mě ho rozhodilo úplně. Tak já nevím. Dobře tě ujebal, no, týpek, ty vole, co si budem. Jak odletěl, ty vole. Ty zmrdě, už neser, vole. To nebylo, jen to bylo břevno, vole. To možná bylo, to bylo jakže, ty krte. Ne, to bylo břevno, kámo. Takže možná bylo out. Tak se podívej, dívej, jo, to bylo břevno. Ne, to bylo in, břevno. Bylo to in, kámo. Bylo to in, kámo. Ne, bylo to břevno. Tam co jsi? Na forfeit, víš? Uhuhu, ty píše. What a shot, ty vole. Zajímavý. Já jsem to přičapoval z backboardu. A jo, vole. Ty pičo, kámo, jaký ang, co to kurva děláš, vole? Ty vole, no, tak to hráli. Píči Marceli, ty vole. Hoši, vy mi věříte nějak, ne? No věřil jsem, no, ty vole, jako. Marcek rozhoduje. Ještě odhoduje. Dávám! A, ještě jedno, ty vole, jaký passing play tady, ty kokot? Vole, to prostě jako... To je stejná píčovina. Ale dám si, vejkem. Dej gol ještě. Tak ty, up, keep it up. Toši, tak ale to tak je... jim to nahraješ. Drž píču, myslím, že máme easy, čum. Kreténe! Budu dělat gol, vole. Na gol, no. Pozor, Marceli. To je... Brel to. Marcku.
Prodanost, vracet se pro musty, to je zlatý. Ne, to je nemám to stažený. No, tak to stáhni. No, teď se toho nebudu. Tak teď ne, vola si! Drž píču! Kurva, ale Marcku do píče! Já to mám na freestyle. Marcku do píči s tebou, ty vole. Já to... To je gol držu. To je jako nejhorší gol. Kámo, čum na Marcka do píči. A on, BOOM, vole! A já to naberu a jedu. Ježiš. A umí si na klíči, ne? Skvělá, no. No, to sedí, ty vole. What? To mi připomíná, jak jsme hráli Rocket po slepu tohleto, ty vole. What? What? Bang, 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 bang. A posun, no. Ideální do píči. No, Altane, kurva, ty zmrdé, vole. To není ta nová mapa, vole. Co tady hodili, ty králo. Já jsem ho zaprděl, jak víš. Kdo tam seřval, ty vole, totálně. Já zaprděl celou dobu. To je píči, tato hra, ty vole. Takhle to nefunguje, Alty, ale... Jo, já nevím, vole. Co to uteklo? Co to je? Tak tady vrtej, no. Rychlý, vole. Pojde, kámo, vrtej si, můžeš! Můžeš, zmrdé! Můžeš! Můžeš, vole. Tak jebe mu. Kámo, já nechci žít, já prostě nechci žít, vole. Týpek tady začne vrtat v neděli, ty píčo. V neděli v poledne, vole. Kámo, mě jebe, vole. Dej vlog, co vole, tam vrtáš, ty vole, prosím tě. Alty? Vleva? Do katle. Nice, GG. Konečně, ty. Zivo, nemohu dočkat, ty vole, jako. Ap. No! Jakoby ne, že bych chtěl střílet, jo, ty vole. Ale to je druhá věc. On tak gol. Ani piču. Marcek na straně skóroval, ty vole, už. No, ty vole. Ty jsi fakt rád. Já nevím, ty vole, já jsem si jel pro bus. Ne, piču. Ty piču, tak to jsem kurva nečekal, vole. Ty vole, co to je za safe, ty vole? Jsem pojďal dozadu. Ale jsem to zlal. No to je gol, ty napravo, vole. Nedávaj. Oh! Sako strašně stragluje, kámo. Jo. Mám nulu, no. Ale tak pánova. Ty vole! To je úplně piču. Doprava, doprava, doprava. Píčo, co to je za odraz? Tak to je prodaný, to je prodaný. Ty vole. Kámo, když on to nebude hit? Kámo, vám jebe. Co to děláte? Dělám ještě na pět nějaký geekov. Special. Dej demo, dej demo. Tak jsme zkusili, no. To nevadí. Co to neví, jak to demuje, vole. Nevadí. Je, to by bylo, no. Je! Yes! Kurva, on se tam najížel na ten styl do prdela. No tak tohle jako mám těžkýho raka, no. Gol. Co to je? A jedu. Škoda. Ege, jas. Zahal zero. Left, mid. Bang! Na mid? What's up? Yo! Tak ona fufu. Jsem extrémně dobrý, no, v této videohře. Já mě bumpnu. Zvaně behind me, oh shit! Oh! A go. Co to je? Sako? Zpátky na mě. Nice. No jo. Už jsem tam byl, jak jsem to doklep. Dobře, no. A nevadí, jo. Ceiling jsem. Dám ti. Oh. Škoda, vole.
mám pro kurva. No, oni jsou to otiskou pod zna pinču nahoru. To vypadalo úplně jinak, pohledu to teda. Čo, če, super. Oh my god, už to nejde jim. Keep it up, keep it up. Čašně nebo říkej? To má. Postavím. Máš čas? Zkusím. Jde ti už. Někdo, někdo? Posuň nice. Pojď. Jeden, jeden na jedna. Mate, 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 mate. Tady mi se ti nepůjde ještě. Kdyby nebyl, vole, debil. To není gol. No, oh, tyva, tohle je nějaký, ty vole, readerskej, vole, minderskej magor. Nice. No, otočky, star. Dobrá. Holy shit. Já jsem tak věděl, že spawne tady, ty vole. Počkej. Useless. Jak to tam posral, ty vole. Jak mu to tam poslal, ty vole, save it, ty vole. Takže je úplně blbě, ty víčo. Tak to je extrém, vole. To je fíči, ty vole. To je Marcel, ty vole, jaké GCčko je na smurfu, píčo. Chceš? Pěkně no, pěkně. Tak jo, to by pro dnešní video bylo všechno, zadařilo se nám teda nakonec docela solidně. Každopádně, pokud se vám video líbilo, můžete hodit like, můžete hodit odběr, pokud ho tady nemáte, budu moc rád. A hoďte si určitě follow na můj Instagram a Twitch, odkaz je dole v popisku. Mějte se krásně, vidíme se příště. Ahoj.